Národní přírodní rezervace Žebračka před začátkem zimy, respektive na začátku zimy. Je to nádhera. Tentokrát je plně zaplavená vodou. A vzhledem k tomu, jaké je počasí, mrazivo, chladno, tak tady není ani nějak moc vidět života. Přesto si myslím, že je to jeden z nejkrásnějších koutů tady Národní přírodní rezervace. Mokřad, kde se na jaře ozývají kuňky ohnivé. Bývají tady kachničky a poletují tady občas i volavky. Velice pěkné místo.